V pondělí začala demolice 11 obytných domů na Folvarku. Nejpozději v září bude na jejich místě zelená louka. Ministr životního prostředí Richard Brabec na návštěvě v Třinci podepsal s třineckými železárnami dohodu směřující ke zlepšení životního prostředí v regionu. Michal Šupák získal od města pamětní medaili za vítězství v soutěži Pianista roku. Dobrý den u sledování aktualit z města. V pátek 16. května přijel do Třince ministr životního prostředí Richard Brabec. Jeho kroky směřovaly na radnici a do třineckých železáren. Ministr Brabec se nejprve sešel s třineckou starostkou. Doprovázel ho hejtman Moravskoslezského kraje Miroslav Novák. Tématem jednání byla opatření ke zlepšení životního prostředí v našem kraji a také přímo v Třinci. My jsme se dneska bavili o možnostech spolupráce mezi Moravskoslezským krajem obecně a mezi ministerstvem životního prostředí. Řešili jsme samozřejmě věci speciální tedy v rámci Třince, možnost podpory obchvatu Třince, možnost podpory kanalizace, respektive dokončení celého projektu, možnost podpory třídírny odpadů. Obecně jsme se bavili především o možnostech dotací do Moravskoslezského kraje, ať už nové zelené úsporám, anebo z kotlíkových dotací ještě v řádově větším objemu, než jsme dneska zatím schopni. Minister životního prostředí pak zamířil na setkání s ředitelem Třinecké hutě. Oba dva připojili svůj podpis pod dobrovolnou dohodu o snižování zátěže životního prostředí. Ta obsahuje například závazek, že železárny zaplatí dětem z Třinecka ozdravné pobyty ročně za 1,5 milionu korun, nebo že investují do čištění komunikací a výsadby zeleně. Dohoda pomůže i ekologickým investicím, které železárny už realizují nebo připravují. My uděláme všechno pro to, aby ty investice jsme úspěšně zrealizovali. Společně tedy s třineckými železárnami, abychom maximálně vyšli vstříc při té realizaci. Ta dnešní akce je jedna z nich a je to samozřejmě věc velmi, velmi dobrá pro ten region, protože se bude jednat vlastně o další odprášení, to znamená další možnost snížit tu největší zátěž Moravskoslezského kraje, která je vlastně s poletavým prachem, těch prachových mikročástic. Tohle to jsou prostě investice, které vždycky strašně rádi podpoříme. To partnerství a ta dobrovolná dohoda vyjadřuje dobrovolný závazek třineckých železáren k další snaze o zlepšování životního prostředí a současně i ministerstva životního prostředí k, řekněme, určité podpoře jednotlivých akcí, které se tady v třineckých železárnách dělají, ať už jsou to odprášení vysokých pecí, odprášení konverterové ocelárny, aglomerace, to jsou ty tři největší, no a pak samozřejmě celá řada dalších záležitostí. Minister Richard Brabec se zašel podívat na nové odsávání prachu od léváren obou vysokých pecí, které běží ve zkušebním provozu. Chceme, aby pan minister byl informován o tom, jak to vlastně s naší snahou o zlepšování životního prostředí vypadá. Ta návštěva má být i takovým prostě jakoby symbolickým aktem otevření. Minister navštívil také druhou investici v oblasti ekologie, která již byla v třineckých železárnách zahájena, a to stavbu sekundárního odprášení kyslíkové konvertorové ocelárny. Jde o největší ekologickou investici, která si vyžádá asi 930 milionů korun. V pondělí 19. května se na třineckém Folvarku sešlo vedení města se zástupci společnosti CPI a stavební firmy, která vyhrála tender na demolici tamních obytných domů. Do prvního z nich se bagr zakousl v 11 hodin dopoledne. Společnost CPI se rozhodla pro demolici svých domů na Folvarku kvůli jejich nevyhovujícímu stavu už před několika lety. Poslední rok se odstěhovávali jednotliví nájemníci do bytu na různých místech města. Poslední nájemníci přesvědčil ředitel CPI až nedávno a ta se odstěhovala před pár dny. Nic už nebránilo začít s bouráním domů. Celkem bude demolováno 11 samostatných bytových objektů, přičemž ke každému z nich náležela ještě jakási, řekněme, sociální budova, toalet. Některé jsou zděné, některé celodřevěné. Ty základní objekty jsou v délce kolem 14 metrů, šířka asi 8. A prioritou celého postupu technologického prací bude to, aby ty objekty byly co nejdříve stržené k zemi. Když teda objekty dostaneme do nějakého rumoviska do úrovní terénu, teprve potom vlastně budou přistaveny velkoobjemové kontejnery a bude ta složitější fáze nastupovat, což je vlastně třídění a separace odpadu jako takového podle jednotlivých druhů. Stavební firma počítá zhruba s 8000 tunami nejrůznějšího odpadu, směsného, stavebního i dřeva. Proto, aby staveniště nenavštěvovali místní i přespolní zloději, funguje na Folvarku ostraha.
Do konce léta by na místě domu měla být travou osetá louka, vzrostlé stromy na ní zůstanou. Co bude s pozemkem dál, zatím jeho vlastník, firma CPI, říct nechce. Do budoucna očekáváme, že třeba se tady jednou objeví rodinné domky nebo obytné domy, to znamená, že to bude zase pěkná část města, která přispěje k tomu, aby Třinec byl hezčí. Společnost CPI vlastní v Třinci 4300 bytů, do kterých od roku 2011 investovala 340 milionů korun. Investice byly do toho, co bylo vidět, což byly okna, oprava střech, balkónů a potom vlastně investice, které až tak nejdou vidět, ale jsou pro životnost toho domu velice důležité, takže hydroizolace, rozvody, jak teplé, tak studené vody, obnova vlastně rozvodu elektriky. Mezi Třinečany kolují fámy, že se CPI chystá prodávat byty nájemníkům nebo městu. V žádném případě nepřemýšlíme o prodeji. Naším prvotním úkolem a plánem je pronajímat a spravovat byty tady v Třinci. Ve středu 21. května předala starostka města Třince pamětní medaili Michalu Šupákovi, který před nedávnem vyhrál druhý ročník soutěže Pianista roku. Michal Šupák reprezentuje město Třinec už od 7 let, kdy vyhrával první klavírní soutěže. A k městu se hrdě hlásí i teď, přestože v něm už pár let nebydlí. V současnosti studuje 2 obory na Akademii muzických umění HAMU, klasický a jazzový klavír. Starostka předala Michalovi nejen pamětní medaili, ale také se dozvěděla, že má rád pestré košile, a tak mu taky jednu pořídila. Ať vám ta košile přináší štěstí, ať jste nejenom pianista letošního roku, ale na všech těch pořadích soutěží, ať sbíráte ty nejvyšší mety. Do soutěže Pianista roku bylo vybráno 15 účastníků, mladých i starších. Někteří byli hudebně vzdělaní, ale našel se mezi nimi i řidič metra. Co 2 týdny bylo 1 kolo a oni vždycky zaslali vlastně několik dní dopředu nějaké 2 žánry, které si soutěžící měli připravit. A z každého žánru jsme si měli nachystat třeba 3 nebo 4 skladby a oni si pak na místě vybrali. A v každém kole bylo něco jiného, byla tam filmová hudba, latinsko-americká, v jednom kole byl hostem Jiří Suchý, a takže se hrálo Suchého Šlitra, vážnou hudbu, popík, jazz, všechno možné. A vlastně v každém kole 2 finalisti odpadli a v tom finále potom se vlastně pak improvizoval. Ve finále si každý pianista musel vytáhnout před porotou a publikem z košíku 4 tóny, dojít k pianu a rovnou začít improvizovat. A celkově mě to bavilo, protože to byla taková trošku netypická soutěž. Ono, já jsem zvyklý i zvuš, že ty soutěže jsou většinou jako orientované na vážnou hudbu a člověk na to musí hrozně moc cvičit, a tady to bylo víc o takové kreativitě. Jméno Michal Šupák má většina lidí stále spojené s kapelou Charlie Strait. Michal se po jejím rozpadu věnuje dál hudbě, ale po svém. Po těch 7 letech, co jsem byl s kapelou, kdy jsme měli pořád nějaký program a hodně jsme hráli a koncertovali a nezbývalo moc času na nějaké vlastní projekty, tak teď to vidím tak, že prostě budu tvořit, co mě prostě přijde. Chtěl bych to mít takové pestřejší, dělám různé věci, které se týkají hudby, ale je to například, skládal jsem hudbu pro dokument, ale teďka možná letos budu skládat i pro celovečerní film. Teďka třeba dělám hudební dramaturgii na 1 akci v O2 aréně a taky tam hraju. Takže tak různě prostě, nejspíš budu hrát a skládat a zároveň bych to chtěl nějak i spojit s tím, že vycestuju do zahraničí na nějakou studijní stáž a třeba zkusím něco tam. Mým snem je dělat vlastně hudbu a uživit se tím a dělat hudbu, která mě baví, a nemuset dělat hudbu, která je proti mé srsti. Takto dobře našlápnutou hudební kariérou si už teď můžeme být jistí, že Michal Šupák nebyl na radnici oceněn naposled. Zelenomodrožlutá liga vrcholí a s ní i soutěž ve sběru tříděného odpadu. Dubnové výsledky potvrzují favorita soutěže, Kojkovice. Ty mají na 2. místo už náskok necelých 5 kilogramů vytříděného odpadu na osobu. Už od listopadu loňského roku se na 1. místě drží Kojkovice s celkovým objemem 28,4 kilogramů odpadů na osobu. 5. čtvrť zatratí je s necelými 24 kilogramy druhá a 3. je Terasa, která na 2. místo
ztrácí čtvrt kilogramu. 23-kilogramovou hranici se podařilo překonat i obyvatelům Ližbic. Výsledky ostatních městských částí se nejčastěji pohybují mezi 22 a 13 kilogramy vytříděného odpadu na osobu. Pouze dvě spodní místa se nedostala přes 10 kilogramů, a to Konská z 9,55 kg a poslední Staré město a Borek se 7,31 kg. Město Třinec, Slezská diakonie, Bunkr, Městská knihovna a další neziskové organizace se opět připojily k týdnu pro rodinu. Ten začal 8. května. Ne prvomájový, ale naštěstí úplně jiný průvod vytvořila asi 100 dětí, rodičů a lidí z neziskových organizací, kteří se za doprovodu Dechovky vydali od křesťanského centra Hutník ke stadionu na Lesní. Cílem této akce je to, aby rodiny společně strávily odpoledne se svými dětmi. Pro děti a jejich rodiče byla na minigolfu a v jeho sousedství na koupališti připravena řada atrakcí. Mohli si třeba zkusit své dovednosti na některém ze soutěžních stanovišť. U babičky poznávali děti bylinky, které se hodí k léčení nebo do polévky. U maminky zazněly za úkol pozbírat jedlé houby a vedle zase museli co nejrychleji složit skládačku nebo postavit co nejvyšší komín z lega. A protože rodina by měla táhnout za jeden provaz, jeden z úkolů byl i na toto téma. Co pro tebe znamená rodina? Že jsme všichni spolu. Rodina znamená pro mě jakby celý můj život. Jakby, kdybych neměla rodinu, tak asi nemůžu normálně žít. Rodina pro mě znamená úžasní rodiče, kteří se o mě starají, velmi dobré zázemí a taky hodně velkou rodinu, se kterou se můžu jezdit navštěvovat do různých koutů republiky. V rámci Dne pro rodinu mohly děti využít i nejrůznějších atrakcí na letním koupališti, jako houpačky nebo kolotoče. Otevřen pro ně byl i minigolf, kde mohli zdarma navštívit lanovou překážkovou dráhu. Většina rodin s dětmi využila i možnosti osmahnout si špekáček. Nechyběly ani koně z nedaleké stáje Cheval, která se zabývá hypoterapií. Tentokrát dětem nabídli svezení po lesoparku. Letošní akce jsou v režii neziskových organizací města Třinec, Slezská diakonie, Bunkr, Karavana, Centrum sociální pomoci, dále je to taky Městská knihovna Třinec a ještě teda další neziskovky. Takže bych chtěla tímto taky poděkovat všem za tu spolupráci i za to, že spolupráce v našem městě je opravdu velmi, velmi dobrá, co se týče spolupráce neziskových organizací a města. V 5 hodin odpoledne se většina lidí přesunula zpátky na koupaliště. Na pódiu u lesa se uskutečnila malá předpremiéra oblíbených letních večerníčků naživo, které pro děti připravují lidé z Městské knihovny. Den pro rodinu skončil vypouštěním balónků, na které děti i rodičové zapsali svá největší přání. Doufejme, že se všem splní a za rok se opět sejdeme na dalším Dni pro rodinu. Stavební práce, které se na podzim loňského roku rozběhly na hřbitově Starý folvark, byly dokončeny. Opravou prošla dešťová kanalizace, vyměněny byly původní šachty a vybudovaly se i nové sběrné větve. V rámci rekonstrukce se provedly nové rozvody vody a osadily se výtokové stojanové ventily, kde si lidé mohou čerpat vodu. Po rekonstrukci kanalizace se oprav dočkaly i chodníky, které byly už ve značně narušeném stavu. Po opravě dostali chodníky rovný a jednotný povrch ze zámkové dlažby. Deště v minulém týdnu zbrzdili výsadbu stromů podél ulice Lidické, Dukelské a Palackého v Třinci. Zahradnická firma se tak do výsadby mohla pustit až od začátku tohoto týdne. Na místo 200 pokácených stromů firma vysadí 300 kusů nových nejrůznějších druhů dřevin, jako třeba jeřabina nebo bříza. Galerie města Třince pořádá 28. května v 17 hodin první přednášku z nového přednáškového cyklu Jak rozumět současnému umění a proč se ho nebát. Přednášet bude kurátorka a teoretička umění evropského formátu žijící v Českém Těšíně Katarína Gatialová. Ze společenské části magazínu je to pro tuto chvíli vše. Následuje sport a Bystrické minuty.